Už dobrý rok je většina z nás z té pitomý covidové situace, jak se říká, trošku na hlavu. A kdo říká, že ne, že to je v pohodě, no tak ten byl možná na hlavu už předtím. Jenomže teďkon po těch měsících to těžce doléhá i na psychiku zdravotníků. Těch, kteří za normálních okolností vydržejí úplně všecko. Já vím, že spousta lidí říká, víte, to je jich práce, ne? Tak co? Já jsem na tom covid oddělení pár dní ležel, takže vím, co to je taková ta jejich práce v současné situaci. Tak jsem vděčný za iniciativu Silnější spolu, která pod záštitou generála Pavla dělá sbírku právě na terapeutickou pomoc pro naše zdravotníky. Oni totiž nejsou stroj. Ono to časem doběhne každýho. Tak se zkuste nad tím zamyslet, jestli byste přispěli a vlastně tímhletím poděkovali těm, kteří s takovou samozřejmostí pečují vždycky o nás. Co?